Já bych to říct, že jsem křivej, vole. Ty králo, to co bylo? Má Forta na sebe, ne? On tu? OK. Tak, dobře, tak počkáme 3 týdny. Je to jedno, já tam těch peněženek mám furt dost. Ty vole, tak viděl jsi, že nejsem levej, tyjo. VPčka, no dobře, ty vole, ale stejně, ty vole. Ale. Připadá, že to fakt neregistruje hity, tyjo. Až tam nejdu, tyjo. Já bych na to umřel. A umřu stejně tady nahoře někde na kopče.